Aničko, jako předsedkyně poroty, jak byste to zhodnotila? Já to hodnotím velice kladně a mám z toho krásný pocit, protože všechny děti zpívali opravdu velice pěkně a vydali ze sebe to nejlepší, co mohli. To je velice důležité a krásné a je třeba to vyzdvihnout, děti podporit a odměňovat jich za to, chválit. A je třeba pochválit i rodičů, protože ty měli skutečně mají velikou zásluhu na tom, že ty děti učí zpívat, vedou jich k zpěvnosti, což je v dnešní době tak trošku i nedostatek někde v některých krajinách, ale u nás na Horňácku, chvála Bohu, je to teda v pohodě, že děti zpívají, rostou z nich zpěváci a ten zpěv jim dělá teď radost a až dospějí, tak třeba to bude pro nich i taková nějaká opora duševní nebo pohlazení po duši. A to si myslím, že je velice důležité, aby jsme v těch dětech vychovávali. Aničko, vyšel vám typ zpěváčka na vítěze? Ano, ano. Já jsem si to tak myslela, bylo to velice těsné, protože skutečně ty děti byly všechny ohromné. Děkuji.